jedna, dva, tři. Takže dobrý den. Hezké, i když trošku chladné, sváteční odpoledne. Vítám vás tady všechny jménem iniciativy Pro Alt, jménem odborů a jménem dalších organizací, které zvolali dnešní demonstraci proti vládním reformám. Heslem dnešní demonstrace je Změna je nutná, protože toto je to skutečné poselství listopadu 1989. Ale dnes si připomínáme také listopad 1939. Připomínáme si statečný boj proti fašistickému teroru. Je paradoxní, že právě dnes, kousek odtud, tak se shromažďují fašisté z Dělnické strany sociální spravedlnosti a chystají se pochodovat po Národní třídě. Fašistické pochody po ulicích českých měst odmítáme a vyjadřujeme podporu protihasistické demonstraci, protihasistickému shromáždění, které nyní probíhá na Betlémském náměstí. A nyní mi dovolte uvést prvního řečníka, zástupce Českomoravské konfederace odborových svazů, pana Stanislava Antonina. Dobrý den, vážené kolegyně, vážení kolegové, přátelé. Dovolte mi, abych jménem Českomoravské konfederace odborových svazů začal poděkováním. Poděkováním vám, kteří jste přišli na Václavské náměstí. Poděkováním těm kolegům a kolegyním, kteří včera byli v Českých Budějovicích. Vyřídit pozdrav našim kolegům, kolegyním, přátelům, kteří teď se sešli v Olomouci, v Ostravě a schází se v Brně. Hodně často slyšíme z médií, že politici to dělají špatně, jsou házeni všichni poslanci a senátoři do jednoho pytle. Já o vládních politicích ještě budu mluvit, ale chci tady jménem Českomoravské konfederace odborových svazů poděkovat poslankyním, poslancům, senátorkám a senátorům České straně sociálně demokratické a komunistické straně Čech a Moravy za to, že se snažili zabránit antisociálním zákonům, které dopadnou na pracující. Hamba všem politikům! Teď mi dovolte pár výzev. Především bych chtěl vyzvat ty spoluobčanky, spoluobčané, protože údajně 90% občanů České republiky nesouhlasí s antisociálními reformami, takzvanými reformami vlády, aby už přestali nás podporovat jenom z obýváků, nadávat jenom v hospodách, ale aby přišli na ulice, aby přišli a angažovali se proti tomu, aby vláda tady mohla tyto reformy provádět. Přátelé, dneska jste se mohli ve zprávách dovědět, že američtí milionáři důrazně vyzvali Kongres Spojených států amerických, aby jim zvýšil daně a aby tedy i oni se podíleli na řešení krize. Já chci vyzvat české milionáře, aby se taky připojili k tomu, aby se vrátila daňová progrese, aby byly daně spravedlivější. A hlavně chci vyzvat údajně nejlepšího ministra na světě a určitě v Evropě, pana Kalouska,
který po věrné službě na ministerstvu obrany ve vysokých funkcích a na ministerstvu financí určitě není chudák, aby se k tomu připojil to, co dělají v Americe milionáři, aby to konečně taky podpořil, tu spravedlivou daňovou reformu. Vážení přátelé, v médiích často slyšíme, že sice nemáme vládu nic moc, ani se nemůžeme divit po těch kauzách. Naposled Kocourek, předtím Bárta, Jon, Drobil, Vondra. Na západ od našich hranic by ta vláda dávno odešla. U nás pořád vládne a říká, že má mandát prosazovat antisociální reformy. Hanba jí! Slyšíme v médiích, že údajně není alternativa této vládě, že nikdo nemá alternativní programy. Proč média lžou? Alternativu předkládají odbory, další občanská sdružení, zdravotně postižených, opozice. My víme, že se dá dělat daňová reforma jinak. My víme, že se dá dělat penzijní reforma jinak. Zdravotnictví, pracovní právo. A proto vyzývám vládu, ať udělá jediné, co může udělat dobře pro tento národ. Ať odstoupí a podá demisi. Vážení přátelé, jedině vzájemné solidaritě, angažovanosti a odvaze můžeme dokázat to, aby se zlepšily poměry v České republice. Držte se! Tohle to se na nově uzněl. Je skvělé, že odbory statečně bojují proti vládním reformám. Byl jsem požádán též asociací samostatných odborů, abych vás všechny pozval na další demonstraci proti vládním reformám, která je svolána na 25. listopadu o 12 hodin v Praze na Palackého náměstí. A nyní je mou velkou ctí přivítat zde Slavoje Žižka. Muže, jenž je označován za nejnebezpečnějšího filozofa současnosti. What happened 22 years ago? Co se stalo před 22 lety? The struggle for the future is always also the struggle for the past. Boj o budoucnost je vždycky zároveň bojem o minulost. Remember, if you are old enough, why were you on the streets 22 years ago? Pokud se na to dost staří, vzpomeňte si, proč jste vyšli do ulic před 22 lety. You were on the streets for solidarity and freedom. Vyšli jste do ulic za solidaritu a svobodu. What you got is freedom without solidarity, freedom of corrupted capitalism. A to, co jste dostali, je svoboda bez solidarity. Svoboda zkorumpovaného kapitalismu. In a classical film by Ernst Lubitsch, Ninočka, there is a wonderful joke. V klasickém filmu Ernsta Lubitsche, Ninočka, je skvělý vtip. A guy comes to a cafeteria and says, can I get coffee without cream, please? Pán přijde do kavárny a ptá se, jestli by mohl dostat kávu bez smetany. The waiter answers him. The waiter. Číšník odpovídá. Sorry, we have no cream, we have only milk. Číšník odpovídá, promiňte, my nemáme smetanu, máme jen mléko. So can I give you then coffee without milk? Mohu vám tedy dát kávu bez mléka? This is what happened after 89. A to se přesně stalo po roce 1989. You wanted coffee without cream. Vy jste chtěli kávu bez smetany. Without corrupted capitalism. Bez korumpovaného kapitalismu. You got coffee without milk.
a dostali jste kávu bez mléka. Without solidarity. Kávu bez solidarity. If you ask them in power about this. Pokud se na to zeptáte těch, kteří jsou u moci. They will tell you this is maturity. Řeknou vám, že to je zralost, dospělost. You have to accept that life is hard. Musíte přijmout, že život je zkrátka těžký. You have to accept that socialism was an illusion. Musíte přijmout, akceptovat to, že socialismus byl pouhou iluzí. But if we have something to learn from United States. Ale pokud se můžeme něco naučit od Spojených států amerických, is that we already have socialism for those who are rich. Tak to, že vlastně socialismus už máme pro ty bohaté. If you are a poor unemployed worker, you lose everything. Ale pokud jste chudý nezaměstnaný dělník, přijdete o všechno. If you are rich enough, the state will give you money. Pokud jste dost bohatý, stát vám ještě přidá. This means that you have the right to be proud, to be on the streets 22 years ago. To znamená, že máte právo na to být hrdý, že jste byli na ulicích před 22 lety. But events around the world, from Egypt to Wall Street. Ale současné dění od Egypta až na Wall Street tell us that the struggle is not over. The struggle goes on. To nám říká, že boj neskončil, boj pokračuje. They tell us that we are nostalgics who are a threat to democracy. Obvinují nás z toho, že jsme nostalgici, kteří jsou hrozbou demokracii. But the irony is that it's capitalism itself which functions better and better without democracy. Ale ironie je právě to, že kapitalismus sám funguje čím dál lépe bez demokracie. Which is today the most efficient capitalism? Kapitalismus bez demokracie je dnes vlastně kapitalismus nejefektivnější. In China where precisely communists run it. Právě v Číně, kde kapitalismus řídí komunisti. So it's nice to see both our enemies, totalitarian communists and capitalists, finally where they belong, together against us. Je velice pěkné dnes vidět naše nepřátelé, totalitární komunisty a totalitární kapitalisty tam na svém místě, totiž spolu. The problem today is that the traditional democracy cannot deal with economic catastrophes. Problémem dneška je, že tradiční demokracie si neumí poradit s ekonomickou krizí. They cannot control global capital. Protože demokracie nemůže kontrolovat globální kapitál, nadnárodní kapitál. And this is maybe the biggest challenge in the history of democracy. A to je možná největší výzva v dějinách demokracie. Utopians think that we will solve things with just some small reforms. Utopisté si myslí, že věci lze vyřešit nějakými kosmetickými malými reformami. You remember when you were young, we were fighting for socialism with a human face. Pamatujete si, že v mládí se bojovalo za socialismus s lidskou tváří? It didn't work. To nefungovalo. But today also global capitalism with a human face will not work. A právě tak dnes globální kapitalismus s lidskou tváří nebude fungovat. Right wingers, racists claim we have to protect Europe. Pravičáčtí rasisti tvrdí, že musíme hájit, bránit Evropu. To defend Christian legacy. Abychom hájili náš křesťanský odkaz, křesťanské dědictví Evropy. I totally agree with them. Naprosto s nimi souhlasím. But which is the Christian legacy? Ale co je naše křesťanská tradice, odkaz Evropy? Remember when Jesus Christ says, if you don't hate your mother and father, you are not my follower. Ježíš Kristus řekl, pokud nepomůžete matce a otci, nejste můj následovník. This means the core of Christianity is a community of egalitarian believers. A jádrem křesťanství je komunita věřících, kteří jsou si rovni. So yes, Europe is in danger. Ano, Evropa je v ohrožení. But the greatest danger to Europe are precisely those who defend it in the racist way. Ale největším ohrožením pro Evropu jsou právě ti, kteří ji hájí rasistickým způsobem.
Europe where people like Le Pen or Viktor Orbán are in power, this is no longer Europe. Viktor, Evropa, kde je u moci Le Pen nebo Viktor Orbán, to už právě není Evropa. They tell us we are dreaming, change is not possible. Říkají nám, že jsme snílkové, že změna není možná. But today what is possible and what is not possible is very strange. Ale co je dnes možné a co dnes možné není, to je všechno velmi zmatené a zvláštní. Media tell us that in technology and private lives almost everything is possible. Média nám říkají, že co se týče technologií a soukromí je možné úplně všechno. We have sexual freedoms. Sexual freedoms. Máme sexuální svobodu. They tell us that we will be able to replace our organs with cloning. Říkají nám, že budeme moci vlastně nahradit svoje orgány, orgány naklonovanými. They tell us we will be soon able to travel to moon. Říkají nám, že brzy budeme moci cestovat na měsíc. So here everything is possible. A tady je všechno možné. But if you tell, let's give a little bit more money for healthcare. Ale když řeknete, a co kdybychom dali víc peněz na zdravotnictví? They say no, this is not possible economically. Odpověď je, ne, to není možné. Ekonomicky to možné není. Do we not live in a strange world? Nezdá se vám, že žijeme v nějakém divném světě? Where it is very easy to imagine the end of the world. Ve světě, kde je velice lehké si představit konec světa. For example, all the films, an asteroid hitting Earth and so on. Máme spoustu katastrofických filmů o tom, jak do Země narazí meteorit. But a small change in capitalism cannot happen. Ale malá změna v kapitalismu je nemožná. Maybe we should set our priorities straight. Možná, že bychom si měli trošku ujasnit svoje priority. So let me conclude with a beautiful historical anecdote. A závěrem já bych skončil takovou překrásnou historickou anekdotou. In the middle of the First World War. Uprostřed první světové války. German army from Berlin sent a telegram to Austrian army to Vienna. Poslala německá armáda telegram z Berlína armádě rakouské do Vídně. The telegram said, here with us on the front, the situation is serious but not catastrophic. Tady u nás na frontě je situace vážná, avšak nikoli katastrofální. And what did the Austrians answer? Jaká byla odpověď Rakušanů? They answered, here the situation on the front is catastrophic but not serious. U nás je situace sice katastrofální, nikoli však vážná. Isn't this our predicament today? A není to přesně naše dnešní situace? We all know we are approaching social, ecological and so on catastrophes. Všichni víme, že se blížíme ekologické, sociální a další katastrofě. But nobody is ready to take this catastrophe seriously. Ale nikdo není připraven brát tuto hrozbu katastrofy vážně. So maybe the time has come to take this threat seriously. Možná, že nastal čas brát tuto hrozbu vážně. This is why we are here today. A proto jsme se tu dnes sešli. We don't live in illusions. Nežijeme v iluzích. The true utopians are those who think that things can go on indefinitely the way they are now. Skuteční utopisté jsou ti, kteří si myslí, že věci mohou do nekonečna pokračovat tak, jak jdou teď. We are not dreamers. My nejsme snílci. We are the awakening. My jsme ti probuzení. Thank you very much. Moc vám děkuji. A nyní mi dovolte přivítat dalšího řečníka, prorektora Univerzity Karlovy Stanislava Štecha, jednoho z bojovníků proti školnému. Dobrý den, zdravím všechny. Slavíme den boje za svobodu a demokracii a mám pocit, že za 22 let to nikdy neplatilo tak jako dneska. Ohrožení totalitou peněz nad vládou nikým nevolených finančních trhů a ratingových agentur a v skupin finančního kapitálu se pochopitelně projevuje i v oblasti vzdělávání. Když se k tomu přidá
pokleslost figurek, kterým se říká ministr. Máme. Do beše, do koše. Máme kromě zkázy i hořkou frašku. Nejlepší ministr školství všech dob, alespoň podle nejchytřejšího prezidenta všech dob a zemí. Pronáší z oblibova opakovaně svoji větu. České školství je nemocné. Pasuje se do role velmi originálního lékaře. Rozhodl se totiž léčit české školství, které už nyní díky jemu a jemu podobným nemocné skutečně je, neoliberálním klistýrem. Důsledkem neoliberálního klistýru je takové oslabení původně jen podvyživeného pacienta, že dnes připomíná trosku. Nejprve se budu věnovat několika skutečnostmi základnímu a střednímu školství. Pár výroků pana ministra a porovnání se skutečností. Ušetřím na ministerských úřednících a přímo řízených organizacích, posměšně nazývaných malá ministerstva. Skutečnost pod populistickým heslem tisíce úředníků do výroby, které už v 50. letech veřejnost, na které docela dobře slyšela, došlo k personálním čistkám po zcela nesmyslných a drahých personálních auditech. Výsledek? Nahrazení toho zbytku odborných pracovníků většinou nekompetentními kamarádů pana ministra. Nastala rotace kádrů, jakou neumějí ani ty nejrevolučnější režimy. Pátý tiskový mluvčí za 12 měsíců a navýšení počtu pracovníků a poradců na násobek dřívějšího stavu. To vše doprovázené příslušnými odstupnými, odměnami a tak podobně. Druhý výrok. Nebudu otravovat školy byrokracií a zvyšovat náklady. Poslední příklad, který se objevil, zrušení portálu na pomoc učitelům k práci s učivem, který stál 60 milionů. A vypsání zakázky na nový za cirka 300 milionů. Pochopitelně, firmy si žádají své. Třetí příklad. Poskytnu svým učitelům pro jejich práci jen nezbytné a užitečné informace. Výsledek? Předražené státní maturity, jejichž účel se zvrhl v nesmyslný žebříček údajné kvality škol a k tomu jako bonus nádavkem zrušení Ústavu pro informace vzdělávání a tedy poskytování kvalitních nezávislých statistických dat o školství. Razantní manažer žádná data a rozbory nepotřebuje. Manažer nemyslí, manažer koná. Poslední příklad. Jsem ochránce a opora učitelů, škol, dětí i rodičů. Realita? Zrušení jediné instituce, metodicky, koncepčně a odborně garantující kvalitu poradenství a faktická likvidace pedagogicko-psychologického poradenství jako systému. Oni si školy a rodiče poradí sami. Bohužel tento ministr jeho činy je pro vzdělávání jako 7 morových ran dohromady. Je snad situace ve vysokoškolském vzdělávání lepší? Nikoli. A právě zde se ukazuje podstatná věc. Nejde vůbec o osobu jednoho ministra, o jeho špatné či dobré vlastnosti, či nedostatek vzdělání. Je totiž součástí velkého procesu, který je podobný ve všech oblastech veřejné služby. Ukažme si to na podstatě reformy, která se připravuje, reformy vysokých škol. Podobně jako u takzvaných reform není vůbec třeba dokládat potřebu radikálních změn, naproti argumenty reagovat. Ten postup je jednoduchý. Za prvé, nejprve vyhladovět, snižovat příspěvek státu na veřejné vysoké školy. Ten sešup je podstatný za 3 poslední roky, kleslo to, co dává stát na vzdělávání jednoho studenta o více než 20%.
Když jste v situaci, kdy už začínáte hladovět, pochopitelně každá rada dobrá. Poradíme. Jsou dvě základní cesty, říká nám vláda a její minister. Orientujte se na soukromý kapitál, spolupracujte s podniky, vzdělávejte pro trh, vyrábějte to, co se dobře prodává. Jedna cesta. Druhá, vybírejte školné od těch studentů, co mají co nadále těžit z daní a práce podnikatelů. Podnikatelů, protože vzpomínám na slavný výrok premiéra Nečase, bohatství vytvářejí podnikatelé. K tomu všemu je třeba nastavit standardy, měřit a kontrolovat. Samozřejmě externími profesionálními agenturami. A to bude něco stát. A nakonec, protože akademici tohle to moc neumějí, ani se jim do toho nechce, poradíme jim ještě navrch. A to velmi nezištně. Připravíme takový zákon, který umožní univerzity řídit manažerským stylem. V jejich správních radách nám budou pomáhat podnikatelé, politici a, jak se říká eufemisticky, představitelé veřejnosti. To byl první zákon, ale chystá se nám druhý, potichoučku, nikdo o něm skoro neví. Má krásný název, jak to tak bývá cynicky, o finanční pomoci studentům. Kdyby se ten zákon měl jmenovat o školném, nebo aspoň kamuflovaném školném, bylo by to pochopitelně přesnější. Co na tom, že zkušenosti ze zahraničí varují? Hovoří o tom například kolegové z New Yorkské univerzity, s kterými jsem měl možnost konzultovat, že zvýšené školné se na kvalitě škol nijak nepromítlo, ale jediné, co se opravdu velmi razantně zvýšilo, jsou platy nových manažerů univerzit, ne těch akademiků, těch, co přišli zvenku. Tohle všechno samozřejmě nejsou pro naše reformátory žádné důvody. Ani to, že přímé školné, když o něm uvažují, samozřejmě odradí ty, kteří jsou i tak s příjmy na hraně. Zajímavým způsobem vždycky vnímáme toho člověka izolovaně. Není problém připlatit si na nadstandard ve zdravotnictví. Není přeci problém malinko si připlatit na tu či onu službu. Není problém trošičku se nám zvedne DPH. Není problém si půjčit na školné atd. Ale nikdo už to nesčítá. Nikdy. Vždycky se mluví jenom o té jednotlivosti. Odložené školné není nic rozpočtově neodpovědnějšího než odložené školné. V Americe, v Spojených státech amerických, za poslední 3 roky vzrostl počet lidí neschopných splácet téměř o dvojnásobek vysokoškoláků, kteří absolvovali. Co z toho zbývá? No, školné má jeden velmi významný efekt. Zadlužený člověk je vždycky trošku poslušnější. Vždycky se trošku ještě rozhlédne kolem sebe, aby náhodou nevykřikl příliš nahlas něco nepříjemného. To mohou být důsledky tedy toho druhého zákona, asi jsem je nevyjmenoval ani všechny. Myslím, že je nejvyšší čas se ozvat se, abychom to zastavili. Je pravda, že musíme být trpěliví. Já zatím slyším cinkot klíčů z dálky a velmi slabě, ale mám pocit, že už se začíná blížit. Vytrvejme. Tak. Ještě 2 řečníci a pak nás čeká pochod. A v listopadu 1989 proti sobě stáli studenti a policisté. Nyní je skvělé, že policisté jsou tady s námi proti vládě. A dovolte mi uvítat jejich zástupce, místopředsedu nezávislého odborového svazu Policie České republiky Daniela Bláhu. Dobrý den. Jsem rád, že vás tady vidím v takovém počtu. A zdravím vás tedy jménem našeho odborového svazu a přišel jsem vám říci něco o tom, jakým způsobem se projevuje současná takzvaně rozpočtově odpovědná politika naší vlády
na tom, co je pro vás velice důležité, a to je vaše bezpečnost. Jean-Jacques Rousseau vypracoval teorii společenské smlouvy, ve které jedinec předává část svých svobod ve prospěch společenství, kterému zajistí svobodu, bezpečnost a ochranu. V našem případě tímto společenstvím stát, a stát tuto ochranu koná prostřednictvím policie. Zajištění ochrany a bezpečnosti občanů je jednou ze základních úkolů státu. Když se podíváte do průzkumu veřejného mínění, tak zjistíte, že bezpečnost je jedna z nejvyšších hodnot, které lidé vyznávají vedle spokojenosti, vedle zdraví a podobně. Tento stát ovšem prostřednictvím současné vlády plně rezignuje na zajištění vaší bezpečnosti. Hamba! Rozpočet policie České republiky vytrvale klesá a je zcela poddimenzován. Neustále slýcháme mantru, že je to z důvodu ekonomické krize. Krizí by tedy měl procházet i zločin, snižovat se, klesat, vymizet. Ale tak tomu není. Zkušenosti z historie ukazují, že v dobách krize naopak zločin roste, a to samozřejmě na úkor vás všech, občanů téhleté republiky. Důsledkem úsporné politiky vlády je i klesání počtu policistů. Statistika je velice neúprosná. V prosinci roku 2006 jsme měli více než 45,5 tisíce policistů a k 1. listopadu letošního roku jich máme necelých 38 800, což je obrovský pokles. Jejich plánovaný počet, stanovený vládou, je ale 46 951. Takže vidíte, že vláda si velice dobře spočítala, kolik policistů potřebuje na to, aby zajistila vaši bezpečnost, ale ve skutečnosti jich má daleko menší množství. Proč asi? K nejvyššímu počtu poklesů došlo v řadových funkcích u policistů. To znamená, ve svých bydlištích vidíte daleko menší množství policistů, kteří konají hlídkovou službu. Ano. Kde je chyba? Odcházejí policisté, kteří již nejsou schopni nadále tolerovat tuto politiku vlády. A na jejich místa nepřichází vůbec nikdo. Nepřichází nové síly, což vyvolá samozřejmě problémy i v dalších letech. Úsporná politika se projevuje i samozřejmě na platovém ohodnocení. Nyní policisté jsou na úrovni platů z roku 2006, a to samozřejmě za situace, kdy jich je daleko menší množství, a dochází k čemu? Dochází k tomu, že jsou přetěžováni, dochází k tomu, že jejich práce není tak kvalitní, jak byste požadovali vy, ale ani tak kvalitní, jakou by si dokázali představit oni. Papírování se stalo alfou a omegou a je asi nejdůležitější věcí. Důležité je vědět to, že neustále slýcháme, že máme největší policii v Evropě. Že máme příliš mnoho policistů na jednoho občana. No, jak se to vezme? Argumentují například Švédskem, kde skutečně mají asi polovinu počtu policistů na jednoho obyvatele, než u nás. Ale už neřeknou takovou věc, že asi 85% občanů ve Švédsku žije v městských aglomeracích a tudíž tam těží z toho, že jsou na jednom místě. No a taky je potřeba vědět, že je tam trošičku jiná mentalita národa, že se tam tolik nekrade, že se tam tolik neloupí, že tam nebojí ani ostatní na trestná činnost. Závěrem bych chtěl říct už jenom toto.
Policisté jsou sami nespokojeni se stavem, ve kterém se policie nachází. Věřte, že jejich práce je nelehká, jejich denním chlebem je řešit problémy, před kterými ostatní zavírají oči. Setkávají se s lidmi, s kterými by se většina z vás asi ani setkat nechtěla. Vraťte lidi, kteří na vás dělají! Děkujeme vám! Kdyby vláda chtěla být upřímná v otázce bezpečnosti, tak vám řekne, připravte se, bude hůř. Děkuju. Díky vám a díky policistům, že jsou tady dnes s námi. A nyní, než se vydáme na pochod, po kterém bude následovat i otevřený Hyde Park pro občany, kteří mají zájem vyjádřit své stanoviská názory, tak mi dovolte uvést posledního řečníka tohoto bloku, jednoho ze zakladatelů iniciativy pro ALT, Ondřeje Slačálka. Dobrý den! Položme si společně otázku. Jaká ideologie byla roku 1989 poražena? Co ji nejlépe vystihuje? Byl to skutečně socialismus? Nebyl. A také ta revoluce, která v listopadu 89 proběhla, nebyla revolucí proti socialismu. Tu ideologii, která byla tehdy poražena, nevystihují nejlépe ani dochované výroky Jakeše, Biľaka nebo Husáka. Domnívám se, že ve skutečnosti ji nejlépe vystihují slova Margaret Thatcher. Dva její výroky. Neexistuje nic takového jako společnost, jsou jenom jednotlivci a jejich rodiny. To je první z nich. A ten druhý říká, není žádná alternativa. Ten minulý režim se tvářil jako protipol těchto výroků, hlásil se ke kolektivismu, ale byl postaven na neexistenci svobodné a otevřené veřejné sféry, na tom, že s jistou nadsázkou řečeno, neexistovalo nic takového jako společnost. Nad ní plně převážily soukromé světy jednotlivců a jejich rodin. Zároveň se minulý režim opíral o přesvědčení, že nesouhlas nemá cenu, protože konec konců jiná možnost je nedostupná a neprosaditelná. Ta změna režimu, ke které došlo v listopadu 89, uspěla právě proto, že tyto dva mýty s překvapivou rychlostí vyvrátila. Několik dní stačilo na to, aby společnost svou rychlou sebeorganizací dokázala, že sakramentsky existuje. Těch několik dní na náměstích a posléze také v generální stávce zároveň stačilo, aby společnost poznala svoji kolektivní moc a svoje možnosti. Tyto možnosti spočívají přesně v tom, prosazovat zásadní změny, které se do té doby jevily jako něco nemožného. I dnes slýcháme, že neexistuje žádná společnost, že jsou o svém osudu rozhodují pouze jednotlivci. Pokud neuspěli, je to jejich chyba, měli se prý lépe učit. Tvrdí se nám, že rozhodují schopnosti. Prosazované reformy ale vedou k tomu, že rozhodovat o lidech bude štěstí a rodinný původ. Jedinci z dobrých rodin získají špičkové vzdělání a nejlepší zdravotní péči. Na ostatní čeká béčková péče, béčkové životní šance a pokud pomyslí na něco víc, čekají na ně navíc ještě dluhové pasti. Skutečná rozhodnutí, opravdové volby budou pro většinu lidí za těchto podmínek nedostupné. Alespoň, pokud se neprolomí předpoklad, že existují pouze jedinci, pokud se nespojí a nezačnou společně politicky jednat. Také dnes se říká, že neexistuje alternativa. Naše jednání prý nic nezmění, ovšem bylo již dopředu rozhodnuto. Chcete něco změnit? Co pak tomu asi řeknou trhy? Zní odpověď, která přesouvá moc k anonymní instanci, vnímané jako cosi na úrovni přírodních zákonů. Jenže trhy nejsou nějakou silou mimo nás, nejsou větrem a deštěm, kterým se skutečně poručit nedá. Jsme jejich součást a můžeme je ovlivňovat, tak jako je ovlivňují mocní hráči z velkých korporací, kteří mají obrovskou moc,
Moc, kterou je třeba činit zodpovědnou stejně, jako činíme zodpovědnými politiky. Ano, firmy sledují svůj zisk a mají zodpovědnost ke svým vlastníkům a akcionářům. Nelze tvrdit, že jejich moc je něčím přirozená, že není žádná možnost ji omezit. Demokracie se nezastavily před mocí králů nebo generálních tajemníků. Není důvod, aby se zastavili před manažery firem. Ve španělských indignados, neboli rozhořčených, či v hnutí Occupy Wall Street, můžeme spatřit první zárodky nové demokratické alternativy vůči diktatuře trhu. Slova o této diktatuře mohou znít nadneseně, ale jsou bohužel hmatatelnou skutečností. Právě diktatura trhu nepřipustila konání referenda v Řecku, tamnější vládu převzali na nátlak Mezinárodního měnového fondu, Evropské centrální banky a Evropské komise, nevolení technokrati, údajně nezávislí odborníci. O jaké demokracii potom může být v takové situaci řeč? Demokracii dnes nepředstavují vlády pod komandem trhu, ale demonstranti, které v New Yorku brutálně vyklízí policie a kteří na dnešek svolali velkou demonstraci. Právě oni nám připomínají jednoduchou demokratickou pravdu. Není moc bez odpovědnosti. Listopad 89 nás může inspirovat. Měli bychom se z něj ale také poučit a vidět, v čem nás tehdejší dědictví ovlivnilo neúplně dobře. Tím prvním problematickým dědictvím je, že se velká část společnosti tehdy naučila mluvit pouze v příliš velkých slovech pravda, svoboda, láska či národ. Mluvit o vlastních zájmech jako by bylo až něco nepatřičného a rušivého, takřka jako kdyby to bylo nějaké sprosté slovo. Ale co je důsledkem? Některé skupiny sledují své vlastní individuální a kolektivní zájmy. Banky, firmy a zbohatlíci, nebo nejrůznější mafie, se nerozpakují lobovat pro své zájmy, nerozpakují se dělat politiku pro bohaté. Když sledují své zájmy, jsou přitom často společností ctěni, mají peníze a úspěch. Zapomíná se na to, že jejich úspěch, úspěch onoho 1%, je na úkor ostatních, o něch 99%. Naopak, když sledují své zájmy třeba odboráři, je to vnímáno až jako skandál. Jsou představováni jako neschopní a neúspěšní, případně jako hrozba pro společnost. Je třeba opakovat znovu a znovu, hájit své zájmy není hanba! Hanbou je naopak jejich přehlížení a ochota nechat na sobě dříví štípat. Hrozbou! Hrozbou pro společnost je něco jiného než hájení vlastních zájmů. Naopak, v nedávných demonstracích na severu Čech vidíme velmi plasticky, co je skutečnou hrozbou. Nebezpečí představuje výměna boje za vlastní sociální zájmy, za hledání náhradních nepřátel. Na severu Čech se náhradními nepřáteli stali Romové. Mnozí severočeští nezaměstnaní přitom sehráli smutnou roli komparzu požadujícího zhoršení vlastních životních podmínek. Mohli bychom moralizovat o tom, že kdo jinému jámu kopá, sám do ní padá. Jenomže možnost exekuce sociálních dávek, zavádění nucených prací jako podmínky pro podporu v nezaměstnanosti či časové omezení příspěvku na bydlení, které má za 5 let potenciál znásobit armádu českých bezdomovců, jsou příliš vážné věci.
vážnější hrozbou může být fašizace, pro niž neochota vidět vlastní zájmy a hledání náhradních nepřátel představují živnou půdu. Je jedno, jestli útoky na menšiny a volání po vládě tvrdé ruky přichází od okrajových skupin nebo od médií a politiků hlavního proudu. Výročí 17. listopadu 1939 nám dost jasně připomíná, že se máme mít na pozoru. Výročí roku 1989, kdy Romové a Češi stáli společně na stejných náměstích a tleskali si vzájemně, nám zase ukazuje, že dobré soužití, vzájemný respekt i společná aktivita jsou možné, tak jako nám to připomíná nedávná stávka českých a romských dělníků v továrně Gramer v Mostu v lednu 2010. A na závěr bylo velkou iluzí roku 1989, že bylo dosaženo svobody. Ano, společnost se osvobodila od diktatury stranických tajemníků. Svoboda ale není něco, co buď je, anebo není. Má mnoho rozměrů. O svobodu musíme pečovat a bránit ji. Jestliže nemusíme mít tolik obav z cenzury či policejní svévole, vstoupily do našeho života nepozorovaně mnohá jiná omezení a ohrožení svobody. Statisíce našich spoluobčanů pracuje v soukromých tyraniích, šikanózních pracovních podmínek, vydání manažerům v mocenských vztazích, které v lecčems připomínají moc minulých funkcionářů. Čelí v mnoha směrech podobnému tlaku v iluzorním postavení svobodných živnostníků. Domněle svobodných živnostníků. Statisíce dalších spadly do dlužních pastí v dobře promazaném stroji průmyslu dluhu plném lichvářů, právníků a exekutorů. S neoliberálními reformami současné vlády se přitom jejich osud může stát před obrazem osudu nás všech. Každý z nás může skončit v dlužní pasti jako obyvatel geta, jako bezdomovec. Co potom zbývá ze svobody? Je dnem boje za svobodu a demokracii, ale tato slova se stala frází a sebeoslavou stávajících poměrů. My jsme se nesetkali proto, abychom odmítali svobodu a demokracii, ale proto, abychom je vzali vážně a abychom čelili jejich stávajícím ohrožení. Říkáme jasně, svoboda a demokracie nám jsou drahé, nenecháme si je vzít. Díky Ondřejovi! Dnes 17. listopadu neprobíhá jen tato demonstrace, ale zároveň demonstrují odboráři, občané, aktivisté iniciativ a tak dále i v dalších českých městech. Probíhá demonstrace v Brně, v Olomouci, v Ostravě. Dovolte mi je pozdravit odtud z Václavského náměstí. A teď se v tento mrazivý den trošku zahřejeme pochodem. Čelo pochodu vzniká tamhle na pravé straně u ústí Opletalovy ulice. Vydáme se společně na Palachovo náměstí před Rudolfinum,
kde tváří tvář Trakově akademii a Pražskému hradu budeme pokračovat a kde bude otevřen i Hyde Park, abyste všichni mohli vyjádřit své názory a stanoviska. Díky za účast, uvidíme se po chodu na pravé straně z mého pohledu, tamhle Václavského náměstí. Děkuju.